šéftrenér překážkářské ženské reprezentace německého atletického svazu Rüdiger Harksen. Všichni jste si ho určitě vygooglili, tak jak jsem slyšel, takže víte, že to je jeden z nejúspěšnějších trenérů v současné době, co se německé reprezentace týká. A určitě vás tady seznámí se spoustou zajímavých věcí. Tak, ještě představím Honzu Koutníka, většina ho taky zná, je to atletický trenér, pomáhá nám s překladem, protože je výborný speaker, takže Honza se bude snažit naprosto plnohodnotně vám přetlumočit to, co bude tady Rüdiger vám vykládat. A všichni jste dostali do mailu prezentaci v českém jazyce, přeloženou taky tady Honzikem, takže máte možnost to sledovat a doufám, že to pro vás bude dostatečně vypovídající. A už končím a předávám slovo pánu. Well, good morning, ladies and gentlemen. It's a great pleasure for me to be in your country to speak about the hurdle sprint and the development of the hurdles. Thanks, Vish, for the invitation to come to here. And may I say some words for introducing myself? Thank Jan for translation. Dobrý den, já vás zdravím. Dobré ráno, děkuji za tu příležitost, že tady mohu být. Je mi to velkou ctí díky Vítovi, že mě pozval, abych vám tady dnes řekl něco o překážkách. Ale nejprve se jí představím. I'm working now for 35 years in Germany as a national coach, mainly for sprints and hurdles, with male and female athletes, but in recent years I had a concentration on female hurdlers and sprinters. Už 35 let pracuji jako coach národního charakteru v Německu. Měl jsem muže i ženy, ale v současné době se hlavně koncentruji na práci tedy s ženským týmem. This is my actual group consisting of home athletes and national athletes. You can see Pamela Dukiewicz, the vice-European champion this year, the 100-meter hurdles, and other rather pretty fast girls. I'm working all around the year in training camps and at my home base in Mannheim near Frankfurt. Tohle je moje skupina překážkářek pro aktuální rok. Pavlu Dukiewicz, se znáte, to je vicemistryně světa. A i ostatní rychlé holky, se kterými pracuji celý rok na různých kempech, jsou to atlety z mého klubu, ale jsou to i atlety jako z toho národního týmu. Okay, when I speak about hurdle sprint, I will underline the second part of the word sprint. Hurdle sprint is a sprint event. Musíme zdůraznit, pokud mluvíme o překážkovém sprintu, to druhé slovo, to sprint. And so I think it's necessary to speak about the speed. Some basic informations about speed. Musíme si tedy uvědomit velmi základní fakta o tom, co je to rychlost, jak tu rychlost vlastně chápat. We know that speed, or in other words, to run fast, is genetically determined by muscle fibers. Sprinters have fast twitch fibers, and what comes more important in recent years, the tender types. Jistě víte, že to je do velké míry geneticky předurčeno. Máme nějaký počet nebo prostě ta rychlá vlákna svalová a v posledních letech se také hodně mluví o typu vazivového aparátu, který je důležitý pro rozvoj rychlosti. So we need not only to have to train the muscles, we need to train the tendons. Musíme tedy trénovat svaly i vazivový aparát. Speed is low battery, I think. When we change the battery. It's okay. It's okay. So sprint is a neurophysiological quality
The stimuli from the brain to the muscles have to come as fast as possible. Ty vzruchy z mozku musí pochopitelně jít do těla co nejrychleji, takže ta neurofyziologická aktivita je velmi důležitá. And speed is always the product between stride frequency and stride length. If you want to run faster, you have to improve either frequency or length. So I think you got it. Stride frequency or stride length. If you want to run faster, you have to improve frequency and length. Maximum strength, speed and technique are a dynamic unity. Maximální síla, rychlost a technika si musíme uvědomit, že jsou dynamickou záležitostí. If you get an influence on maximum strength, if your maximum strength gets better, sometimes the technique changes. Pardon, jsem přeložil špatně, chtěl říct, že to je spojené, je to propojené, pokud zvýšíme maximální sílu, projeví se nám to v té rychlosti, ovlivní to naši techniku. And what is very important, as I say to my coaches in Germany, when they train sprint, they should really train sprint. Some of them do 10 repetitions of 60 meters sub-maximum. That's not sprint. You just train sprint if you run 100% intensity. Často musím opakovat trenérům v Německu, že pokud chtějí trénovat sprint, je opravdu důležité, aby běhali rychle. Často běhají třeba 60-metrové úseky, ale v tom submaximálním úsilí. Pokud chcete trénovat sprint, musíte běhat na 100%. When we have a biomechanic look on sprint, we see the product between stride frequency and stride length, but with a tendency to stride length in flat sprinting, 100 and 200 meters. The best sprinters in the world, male and female, have longer strides. Pokud se podíváme na tu techniku sprintu, tak závislost mezi frekvencí a délkou kroku je zjevná, ale na těch hladkých sprintech je ta tendence k tomu prodlužování kroku velmi významná. But this is where the crucial difference between sprint and hurdle sprint begins. A tady právě začíná ten největší rozdíl mezi hladkým sprintem a překážkovým sprintem. Well, this is my grandchild. She's 4 years old. Tohle je moje vnučka, 4 roky. I think she does it pretty well. Myslím, že to docela jde. And that's Pamela Dutkiewicz, silver medalist European Championship, bronze medalist World Championship last year. A to byla Pamela Dutkiewicz s těmi všemi medailemi, které vyjmenoval. I think there might be a small difference in the technique, but it's the same event. You have the hurdles, you have 10 hurdles, you have the approach to the first hurdle, and you have the gaps between the hurdles. Možná, že mezi tou technikou tam byl rozdíl mezi oběma holkama, ale jedná se o tu samou disciplínu. Máme tam překážky, tam náběh, překonání překážky, mezera a tak dále. So when we speak about the difference between hurdle sprint and sprint, you have to see the features of hurdle sprint. First of all, the hurdles on the lane with the given gaps between. No a proto tedy si musíme uvědomit rozdíl mezi hladkým sprintem a překážkami, takže typickým znakem překážek jsou dané mezery mezi překážkami. And that's a so-called dilemma situation. You cannot sprint as fast as you want, like you do in flat sprint. That's not possible because of the distances between the hurdles. No to vytváří dilema pro sprintery, protože nemůžou prostě sprintovat tak, jak by mohli, kdyby měli hladkou dráhu. You need optimum path lengths of the foots and the given rhythms. It's normally a 3-stride rhythm in short hurdles.
Potřebujete optimální délku kroku a ideální rytmus. And the necessity to sprint with the highest horizontal velocity from the start to the finish lane. A absolutní nutností je sprintovat s co nejvyšší horizontální rychlostí už od startu směrem do cíle. So you have always constant change. That's very good relative, Jan, I see this morning, okay. Maybe we have some batteries that work. In hurdle sprint we always have a constant change of stride length and stride frequency. Not stride is compared to another, it looks like. V překážkách, které musíme neustále měnit tu frekvenci kroku a délku kroku. To vytváří velký tlak na toho sportovce. And we always have a constant change of the motion of arms. Máme neustále změny v pohybu rukou. And there are always changing moments of braking phases before the hurdle, braking phase landing after the hurdle, and acceleration again. A mění se nám také poměr těch brzdních sil, které vznikají při odrazu na překážku, dopadu za ní a i v tom běhu mezi překážkami. And that means that the athlete should be able to sprint with different mixing ratios of sprint frequency and stride length, stride frequency, stride length. Atlet proto musí být připraven na to, že musí měnit ten poměr mezi délkou kroku, frekvencí a různými pohyby v celém tom pohybu. So that's an important message that I say to our coaches all the year, every year. A hurdle sprint methodology cannot compare to the flat sprint methodology. It's a different one. A z toho jasně vyplývá, a stále to opakuji všem trenérům, že musíme proto mít speciální metodologii na trénink překážkového sprintu. The fundamental task for you as a coach, for me as a coach, is to find an optimum combination between hurdle sprint between and hurdle clearance. A pro mě jako coach a pro vás také je pochopitelně to nejdůležitější najít dobrý poměr mezi tím, jak trénovat ten sprint mezi překážkami a rychlý přeběh nebo přestřih překážky. Well, that's a graph of the time structure of a former world record. I like this transparency, so I use it. It's a former from the Chinese guy, world record 1287. Tady to je graf z původního světového rekordu na 110 metrů překážek od Liu Xianga. We can see, identify 5 phases. Phase 1 is the acceleration phase. Máme tady 5 fází. Ta první z nich je akcelerační fáze. It's much shorter than in flat sprint because here's hurdle 1. We need to have a very fast speed at hurdle 1. In flat sprint, you can accelerate longer. It's not possible because in hurdle sprint because here's hurdle 1. Oproti hladkému sprintu je to tak fáze akcelerace mnohem kratší, protože tam prostě je ta první překážka, už tam musíme mít co nejvyšší rychlost. So this is acceleration phase 2, the so-called pick-up acceleration phase with a slight decrease to hurdle 3 or 4. Tak tohle je takzvaná pick-up acceleration, můžeme asi říct pokračující akcelerace za druhou překážkou. And the most important phase is the so-called locomotoric. Okay, let's call maximum phase. That's the phase where the sprinter reaches the highest level of speed. Normally it's an average between hurdle 3-4 and hurdle 7, maximum 8. Pak následuje fáze, kdy ten překážkář se drží v maximální rychlosti, normálně někdy mezi 3. až 8. překážkou, tak přibližně. And the phase 4 is the neglecting speed. Even world record holders, male and female athlete, it
doesn't matter anyway. They are not able to run this high speed up to the finish line. That's a reducing of speed from hurdle 7-8 to hurdle 10. No a pak prostě u všech i u světového rekordu dochází k poklesu rychlosti někde za 7-8 překážkou. And after landing, after the 10th hurdle, we have the acceleration phase 2. That's acceleration to the finish line. And many races make the medals and gold, silver or four in this phase to the finish line. A ta poslední fáze je takzvaně akcelerační, nebo druhá akcelerační fáze. A jak jistě víte, tak spousta závodů se tady ještě dá vyhrát, tam tedy zrychlujeme jaksi naposledy do cíle. Well, that's the males run, that's the women's run. We see 3 world-class, Sally Pearson, reigning world champion from Australia. We can see the same graph in the women's run. Acceleration, pick up, maximum phase, reducing, high speed. Tohle je ten samý graf, akorát aplikovaný na 3 světové překážkářky a vidíte ty samé fáze, stejně jako u toho mužského překážkového sprintu. Some transparencies before I spoke about the dilemma situation in hurdle sprint. What is this? Ještě před chvílí jsme hovořili o té dilemové situaci, tak teď se na to podíváme blíže. We can see the women's hurdles. Maybe this is hurdle 1 or 2 or 3 or 4, it doesn't matter anyway. The distance between is 8,50 m. Tady vidíme první, druhou překážku, nebo možná třetí, čtvrtou, to je jedno. Mezi nimi je 8,50 m. So the hurdle step, leaving into the hurdle, take off to landing is about 3 meters. Celý ten překážkový střih měří okolo 3 metrů. So we have, that's an average, maybe 5 meters 50 about for 3 steps. A zbývá nám, pokud si to tedy rozměříme, jenom 5,5 metru na 3 kroky. A normal sprint stride is much more than 2 meters. A normální délka kroku je více než 2 metry. And male's hurdles, that's the man example. The hurdle stride is longer, take off, landing position, because the height is much higher, 1,7 m, girls' hurdles 84 centimeters, but we have the same dilemma situation for the 3 strides in between. That's very short strides. U mužů vzniká to samé dilema, jakkoliv mají delší mezeru, ale oproti tomu vyšší překážky znamenají delší ten překážkový přestřih, stejné dilema. So this is one of our main tasks as a coach, to train this smart and clever, and I'll try to show you some exercises later on in the practical sessions. A my jako trenéři se tedy musíme pokusit to chytře natrénovat. Doufám, že vám pak ukážu v praktické lekci nějaká cvičení. This is a German girl. She's our best one, but she does pretty well, about 13 seconds, 100 meters. I show you some key factors in the hurdle technique. Tohle je jedna německá překážkářka, není to z těch jako nejlepších, ale i tak je docela rychlá. You see the frequency drive between the hurdles. She's coming from here. The frequency drive compared to a flat sprinting stride, it's a short stride, as I mentioned. V porovnání s hladkým sprintem musíme říct, že ten krok, který vidíme na tom prvním obrázku, je rozhodně kratší než u hladkého sprintu. The take-off stride, the distance to the hurdle, is maybe a little bit too close because she's slightly bending her knees. That's not an optimum position, but it's a normal position even if you work with young athletes.
vzdálenost odrazu od překážky tady vidíte naznačenou, není asi úplně optimálně, jak vidíte, tak musí pokrčit koleno, ale to je věc, se kterou se setkáváme právě i u mladých atletů. We can see this amortization phase, the so-called amortization phase in the knee angle. It's a little bit too much, world class. Down in this way, the vertical projection of the center of mass, she's bending a little bit the knee too much. Tady vidíte tu amortizační fázi, opakuji, že ten úhel v koleně je příliš velký, světoví sprinteři budou mít tu vertikálu lépe pod sebou. The take-off position into the hurdle is pretty good. Odrazová pozice ale potom jinak vypadá velmi dobře. The clearance over the hurdle, we would like to see that the knee is a bit higher. Knee and heel of the foot should be in a horizontal line. The knee is a bit deeper than the foot. A tady vidíme začátek toho překážkářského střihu. To koleno by asi mohlo být výše, ale jinak to docela jde. And the landing position, the hip is a little bit too much behind the foot. Při dopadu by mohla mít kyčle více vpředu, před tou úrovní toho dopadu. But the running off position after the hurdle is pretty fine. I always, okay, yeah? Pozice toho odběru překážky se mi docela líbí, to je v pořádku. I always tell the athletes, if you land after the hurdle, that's not a landing, that's a starting again. Yeah. Vždycky opakuju atletům, když dopadnete za překážku, to není dopad, to musí být pro vás nový start. And if you want to make them faster after the hurdle, you have to know what to athletes, how they are reacting on your input. How do you make them clear to run fast after the hurdle? Ale to je na nás, jakými technikami, nebo co jim řekneme, aby dobře překonali překážku a dobře dál rychle běželi. I was trying to do, if I figure out how the athlete works, to do it by imagination. Já často používám takové imaginativní metody, že se snažím podnítit jejich imaginaci. Run uphill after the hurdle. If you run uphill, you're running faster. Downhill. Říkám jim, představ si, jako, že dopadneš za tu překážku a běžíš na jednou stopce, musíš zrychlit ty kroky, jinak by si spadl, musíš prostě rychle. Well, one of those American California G boys over the hurdle. We have, when we have a look at the hurdle clearance, what happens? Podíváme se teď na ten překážkářský střih, co se tam děje. Important is the position of the height of the center of mass. Klíčová je samozřejmě pozice těžiště, zejména jeho výška. The take-off angle into the hurdle. Odrazový úhel směrem k překážce. And the take-off speed into the hurdle. A odrazová rychlost do překážky. And once you left the take-off point, you can no more change the ballistic trajectory over the hurdle. It is determined compared to long jump. If you leave the ground, start a flying phase, you have no more influence to this phase. A jakmile opustíte zemi, už nemáte žádnou možnost změnit tu dráhu toho těžiště, kterou jste nastavili při odrazu. Podobně jako třeba ve skoku do dálky. So it's a kind of parabolic curve. Je to taková parabolická křivka. And the Americans always say they have some gold positions in hurdle sprint. A Američani vždycky mají takové jako klíčová místa v překážkovém sprintu. I agree with them 100% because the take-off position is one of those golden positions. Američani říkají, že mají zlatá místa a já s nimi souhlasím, ta odrazová pozice, to je právě jedno z těch zlatých míst.
If you come too close to this, maybe a hurdle, it looks like a hurdle. If you come too close to the hurdle, you will have a clearance of the hurdle like a jump. Pokud se odrazíte příliš blízko překážky, bude ten přestřih vypadat více jako přeskok. If you find a good distance in front of the hurdles, we have a parabolic curve over the hurdle. Pokud najdete to správné místo k odrazu, tak máme více parabolickou křivku překonání překážky. And it mainly depends on the stride pattern between the hurdles. If the strides are too long, you will have a result like this. If they have short strides with a take-off preparation, you will have a result like this. A závisí to především na tom vzoru těch kroků. Pokud jsou moc dlouhé, dostanete se moc blízko překážce, když moc krátké, bude to moc daleko. I always say my athletes sprint away after the hurdles. Do you see a hurdle? There's no hurdle. Vždycky říkám mým svěřencům, musíte odsprintovat od té překážky. Ale ani tady na obrázku přeci teď nevidíte žádnou. They always have to know that they are sprinters, sprinters, sprinters. Musí vždycky vědět, že jsou to sprinteři. Well, the biomechanics give us some useful dates and informations for our hurdle methodology and training. Biomechanická data nám také mohou napovědět něco o překážkovému sprintu. Let me pick up 3 datas. Vyberu 3 z nich. This is the ground contact time of take-off. How long does the foot stay on the ground before the hurdle at take-off, landing, after the hurdle? Máme tam čas odrazu, tedy jak dlouho zůstává noha na zemi, než se odrazí, než dokončí odraz, a máme tam stejný čas pro ten dopad. And that's a different performance level beginning at 13.3 up to absolute world class. A máme tady srovnání 4 úrovní výkonnosti od 13.30 až po tu Susan Kalurovou, prostě top běžky světovou. And we see the differences in the ground contact times are not so significant. A vidíme, že ty rozdíly mezi dobou odrazu a dobou dopadu nejsou zase tak významné. The main difference is the clearance times. How long is the runner, the hurdle sprinter in the air? The longer they are in the air, the slower the time. Zdá se tady, že klíčovým rozdílem je doba toho překážkářského střihu, to jak dlouho se ve vzduchu. So you always have to produce fast hurdle clearance times. Proto se musíme snažit tento čas zkrátit, urychlit. Okay, some words about technique training and the stages of development. I think I have time to give more details later on in the practical sessions. Well, when my grandchild becomes some years older, maybe she's running a little bit like this. Až bude jednou moje vnučka o něco starší, možná bude běhat trochu takhle, jako to vidíme na té první sekvenci. Well, I think that's even the group you're working with as a coaches with the young athletes. We can see the development is fine. We see better take-off position, the landing position is better. The working with the arms is getting better. A tady máme mladou atletku o něco dále, obě asi budou v tom věku, se kterými pracujete. Tady už se ta technika trošku zlepšila, jak jistě vidíte. And this is a good athlete. That's one of our. She has a personal best 12.57. So if it looks like in this way, the development for you as a coach, I think you have done good work. No a tady už byla atletka za 12.57, pokud ji dostanete techniku do téhle fáze, tak jste jako trenéři udělali dobrou práci. But it takes time. The key word is patience. Have patience with the athletes. Ale klíčové, že musíte mít trpělivost se svými atlety.
We have some stages of development, maybe that's international, it's not different in Germany or in your country or in France or anything. We have some stages of development, and that's an average, that's a fact. The golden hurdle age starts about 25 plus. Máme určité fáze vývoje, tak to je ve všech zemích plus minus stejné, nějak se to rozřadí, ale co je jisté, že ten zlatý věk pro překážky je až okolo 25 let a později. There are surely some exceptions. New European champion is Rüdiger Harksen from White Russia, is 22 years old, but that's not normal. Normally, the best sprinters in the world are 25 plus. Jsou samozřejmě výjimky, současná mistryně světa, to je 22, no ale to se prostě stává, to známe v atletice. And it takes minimum 10 years hard work. A obvykle to trvá dobrých 10 let tvrdé práce, než se dostaneme do té formy. If a baby is born, it has been 9 months in her mother's body. Než se narodí dítě, tak bylo 9 měsíců, jak si uvnitř své matky. And not 4 or 5. Ne 4 nebo 5. 9 měsíců. So you need to have, we say, 10,000 hurdle clearances. 10,000 hurdle clearances in your life to become a good hurdle sprinter. A já říkám, můžete začít počítat, že je třeba 10 000 dobrých přestřihů přeběhu překážek, než se stanete dobrým překážkářem. This takes time. So let me just short cover the first, the 30 to 60 years learn to train age. We try to educate our athletes in all parts of track and field, physical, technical base, and do other sports, not only track and field, gymnastics, handball, basketball, something like this. Přibližně mezi 13. a 16. rokem života sice učíme, nebo měli bychom učit základy té atletiky a vůbec pohybu, ale dělat i jiné sporty, basketbal, házen, prostě cokoliv. And try to handle school and sport, the time management. Maybe in your country it's the same like in our country. That's not too easy. V tomto věku se teprve, jak si učíme trénovat, a souvisí s tím i ten time management, tedy jak si nastavit den, aby jsme chodili správně do školy i stihli trénovat. That's some examples. Maybe later on we can have a deeper discussion. 17 to 20 years, train to train. No a dále od toho 17. roku přibližně trénujeme, jak si, aby jsme trénovali. Education in techniques and skills and even in strength. Learn the technical focus on strength training and not take too much weights. Learn the correct technique. If you do not do this, injuries will be programmed. Ale stále v tomto věku, i když už se zaměřujeme více na sílu, tak je to zaměření technického charakteru. Pokud tady uděláme chyby, riskujeme nějaké zranění. And give them some basic understandings in nutrition, healthy life, regeneration. This could be later on main parts for a successful career. A tady bychom také měli položit základy, a to by měl chápat výživu, regeneraci. Může se to stát klíčovým prvkem jeho přípravy v dalších letech. 21 to 24 years, train to compete. No a dále už trénujeme, abychom závodili. Best technique at the moment, high level of skills. That's a good preparation for U23 championships. Tady bychom měli mít tu nejlepší techniku a široké spektrum dovedností, to je ideální pro tento věk. That's my own opinion. I prefer U23 athletes. And I would say the importance of U23 could be much more than U18 or U20. Why? Okay, let me say, in other words, we have a lot of coaches in Germany or anywhere who are focusing on U18
U18 training, U20 training. They have a lot of top athletes and they are very early, very good. But we are a long training for a long-term period. So this is, the athlete should reach this time for a perfect time and not if he is 16, 17 or 18. Prostě jsem chtěl říct, že máme příliš mnoho trenérů, kteří se zaměřují na tuto výkonnost, když je atletům 18, ale třeba by vydrželi do toho ideálního věku, je třeba té trpělivosti. In the U16, U18, U20, the basic work should be done, the progressive development of the levels of the skills, but always have on focus, it's a long-term career. Do těch 18 let věku se dá udělat spoustu technické práce, ale vždycky mějte na vědomí, že je ještě dlouhá cesta před vámi. Well, so I think my time. Well, the top athletes, 25 plus. In our experience, that were my 3 girls this year in Berlin: silver medalist, bronze medalist, rank 5. The girls don't like to speak about their age, but they're posting on Twitter and Instagram and something like this, so everybody knows. This Pamela is 20. Pamela Dutkiewicz, silver medalist, is 27 years old. Tady jsou se mnou holky v Berlíně, 2., 3. a 5. z finále. Pamela, ta je 27, oni holky tam rádi mluví o tom věku, no ale stejně to všichni ví, když postují na Instagram. Cindy Rolleder is 29. Cindy je 29. And that's our chicken, she's just 24. A tohle je naše nejmladší, to je pouze 24. And her best time hopefully will come. A doufáme, že její nejlepší čas ještě přijde. So in this age, that's not, they always ask me, what is your secret? Why were you so successful? There's no secret. All of these 3 successful girls, they have individual programs. Všichni se mě ptají, kde je to tajemství, jak si to udělal. Říkám, to není žádný tajemství, prostě každá z nich má svůj individuální program. And as a coach you have to find out what is the optimal training for your athletes. Some need more strength, some need more technical work, some need 6 sessions in a week, some 5, some 10. You as a coach, you're an architect of the training, and you have to find out what is the right way for your athlete. No a jsme to my trenéři, kdo musí zjistit, co komu sedí více, jestli více síly, méně síly, více tréninků za týden nebo méně. To je prostě to, co musíme my zjistit, co je ideální pro toho sportovce. And the older the athletes are, 25 plus, and they are successful, the coach gets more and more a consultant and a mentor, and not the coach he has been in the youth age. No a z toho trenéra se stává v průběhu času spíše takový konzultant a mentor. Není to už ten trenér jako v tom mládežnickém věku. And what I prefer is the mental message for the athletes. Best result when it counts, when it really counts. A pro mě to je tak důležité, aby se dosáhlo dobrého výsledku v ten správný závod, prostě ten nejdůležitější. Not running in, let me say, in May in a small competition, very nearby your hometown with 2 meters wind, assistance, and everything is convenient. The family is here, everybody's here. This helps you to make a good competition. No, we send our athletes to far away, let them compete alone, that they get the competence as a fighter, as a competitor, and you have to learn to be a competitor. You only can train competition by competition. Je sice hezké udělat rychlý čas na nějakém malém závodu u vás doma, kde vás podporuje rodina, trenér, ale já často prostě rád vysílám mé atlety samotné na závody, tak aby se z nich stali opravdoví závodníci, bojovníci, protože jinak tu zkušenost nezískají než tím závodem. Okay,
Which I have some more transparencies, but I think you gave me 8:45. Now it's 9. I think I can some messages give in the practical sessions outside. It should be no problem. No. Okay. A já to tady ukončím, protože budeme mít spoustu času, doufám, ještě venku, kde si ukážeme víc